Ahoj, já jsem Terry a vítám tě u dalšího dílu Festivaly. Copenhagen Jazz Festival. Jazzová akce konající se v Kodani každý červenec již od roku 1979 a trvá okolo 10 dní. Festival se pořádá na více než 100 místech po celém hlavním městě s víc než 1000 koncertů. Je jedním z nejvýznamnějších veřejných festivalů v Kodani, ale i v Evropě obecně. Calgary Stampede. 10denní rodeo festival, který začíná první pátek po kanadském dni a označuje se za největší venkovní show na zemi, a to již od roku 1912. Profesionální jezdci soutěží v disciplínách jako jízda na divokých koních, býcích a lasování. Velkou popularitu mají i závody tažených koňmi, čakvagenů. Hlavní program doplňuje Luna Park, koncerty v country rockovém a popovém stylu a zemědělské soutěže. Neodmyslitelnou součástí je kovbojský styl, do něhož se halí celé město. Kavárny mají westernové dekorace a lidé v kovbojském chodí i do práce. Festival je i kulturní události pro původní obyvatelstvo. Elbow River Camp, jež je součástí festivalu, prezentuje zde svoji kulturu, jídlo a tradici. Třešínkou na dortu jsou pak palačinkové snídaně, které jsou obvykle zadarmo. A to nejen v areálu festivalu, ale po celém Calgary. Dobrovolníci v tematicky laděném stylu zdarma nabízejí palačinky, slaninu či klobásy a javorový sirup, kávu či džus. Palačinkové snídaně mají svoji tradici již od roku 1920. Nice na Oyster Festival je slavný jihoafrický festival, který kombinuje gurmánské zážitky se sportovními a kulturními akcemi v pobřežním městě Nice na Garden Road. Festival trvá okolo 10 dní a pořádá se již od roku 1983. Galway Film Fleadh. Galway Film Fleadh je hlavní irský mezinárodní filmový festival, který se koná každoročně v červenci v srdci města Galway a je přitom kladen silný důraz na irskou tvorbu. Nádam Festival neboli Festival 3 mužných her je nejvýznamnější národní slavností Mongolska. Olympiáda nomádské kultury. Hlavní události se konají ve státním sportovním stadionu v Ulaanbaataru, ale slaví se i v menších městech a vesnicích po celé zemi. Hlavní hry jsou mongolský zápas, dostihy na koních a střelba z luku. Vše je doprovázeno i kulturní stránkou, jako je hudba, gastronomie a tradiční umění. Grand Sumo Tournament. Grand Sumo Tournament je vrcholová událost profesionálního sumo konaná 6krát ročně po dobu 15 dnů v Japonsku a jednou mimo zemi, aktuálně v městě Nagoya.